naší základní škole, v první základní škole TG Masaryka Milevsko, děláme spoustu sportů a jsme hrozně rádi, že jsme mohli v letošním roce zahájit i výuku volejbalu, kdy děti začaly chodit velmi, velmi dobře. A jsme rádi, že to budeme moci rozvíjet díky nadačnímu fondu, který nám nyní věnoval 10 míčů. Rádi bychom vám chtěli poděkovat za míče, které nám daroval nadační fond Český volejbal. Věnujeme se házené, věnujeme se fotbalu, florbalu, děláme základy gymnastiky a jsme rádi, že teď jsme mohli ještě přidat volejbal. Začali jsme na prvním stupni a velký zájem mají i děti z druhého stupně a to bych, těmi bychom chtěli začít příští rok.